2023? Ženy nosí ohlávky pro koně? Jako správný gentleman byste měl vědět, že nemáte co líst holkám do ložnice bez vyzvání. Kdo je gentleman? Co tady ten zev zase dělá? Je to muž odvážný? Za tebou, ničemu! Perfektně oblečený? To už je Halloween, jo? S dokonalým vystupováním? Lásku. To nepatřilo vám, to patřilo tomu blbovi. Bohužel. Takový muž prostě musí být z jiného století. Já přijdu na to, co jste zač. Nový seriál Eliška a Damian Láska přes staletí. Už zítra večer na Primě.